Zpráva dne. Miliardáře Andreje Babiše se jen tak nezbavíme. Směřuje totiž k nesmrtelnosti. Dle deníku Daily Mail věnoval filantrop a dotační magnát Andrej Babiš 2 miliardy korun na výzkum mezidruhového DNA křížení. K investici ho měl inspirovat film Moucha od Davida Cronenberga. Proslýchá se, že Andrej se chystá spojit svůj genom se želvuškou. Pokud vám želvuška nic neříká, tak vězte, že je to enormně odolný fakr. Želvušku můžete vařit, vystavit téměř absolutní nule, vystřelit do vesmíru, hodit do jaderného reaktoru a želvuška to přežije. Zde musíme upřímně poděkovat za sofistikované a erudované konzultace entomologovi Martinovi Konvičkovi. Kterou projížděli již v historii čeští králové. Dle Martina Andrej už dosáhl prvních úspěchů a nachází se blízko anabiózy. To znamená, že je politicky nezničitelný. Usvědčený estébák? Podvodník? Lhář? Haha, zapomeňte, bez šance. Gotta be fucking kidding. Ano, zní to celé trochu ujetě. Skoro jako nějaká konspirační teorie, že ano? Hledat v této složité době pravdu je čím dál těžší. My se o to ale v dnešním díle pokusíme. Začněme hned tou nejrozšířenější konspirační teorií, a to, že Země je kulatá. Tuhle teorii protlačil do širšího povědomí sodomista a zednář Giordano Bruno. Později jej podpořili vědci s pseudodůkazy, jako je gravitace, příliv, zatmění a podobný bullshit. Země je samozřejmě placatá. Yeah. Častou námitkou proti placaté zemi je, že by lidé padali přes okraj. Pro boha. V Praze je v metru taky okraj a vyjma podnapilých turistů nebo vesničanů tam nikdo nepadá. Lidé, kteří skutečně žijí na okraji, to v pohodě ustojí. Ano, okraj lze samozřejmě přeletět. Jenže zhruba 3 palce nad zemí působí takzvaný Pac-Man efekt. Vyletíte na jedné straně, Pac, a přiletíte na druhý, Man. Doufám, že je vše jasné. Podívejme se nyní na další populární konspirační teorii. A to je očkování a spiknutí farmaceutického průmyslu. Zde je řešení, čemu a komu věřit, velmi jednoduché. Budete věřit doktorům, to je lidem, kteří celou problematiku roky studovali? Nebo sestřenici, která má kamarádku, její švagrová je herečka a psala o očkování na sociálních sítích? To byla samozřejmě retorická otázka. Věřit budete herečce, protože má pěkný kozy a psala to na Facebooku. Jasná volba, není co řešit. Omlouvám se, ale není mi dneska nějak dobře. Ráno jsem vykadil asi 0,5kilový rakovinový nádor. Hlavu teřit, čakuj, pane Tuče. Zatím ještě počkáme, mistře. Vzal jsem si homeopatika a cítím, že začínají účinkovat. Ale děkuji, mistře. Po natáčení vyhledám vaši společnost. Další a poslední konspirační teorii jsme se rozhodli ověřit přímo v praxi. Tato teorie se týká možnosti cestovat časem. Podle některých tvrzení platí, že pokud spolknete mužské semeno a poté si vykloptáte svěcenou vodou, tak se vrátíte v čase o 10 minut. Toto tvrzení je velmi mladé a objevilo se ve spojení s masivním zneužíváním dětí katolickou církví v USA, Argentíně, Chile, Irsku, Španělsku, Itálii a Bůh ví kde ještě. Obrana některých kněží byla skutečně velmi neobvyklá. Po tomto šíleném aktu vypláchli dětem ústa svěcenou vodou, takže se podle nich vlastně nic nestalo. Došlo k takzvanému časovému resetu. Jelikož případy, kdy církevní představitelé zneužívají děti, mají dalekosáhlou historii a stále se nic neděje, je dost možné, že tato teorie je pravdivá.
Pojďme ale k samotnému testu. Zde máme svěcenou vodu. Toto je její chemický vzorec. A zde semeno. Jsme Blade Night Show a jsme tu od toho, abychom nepohodlné věci testovali za vás. Ha, jdeme na to. Připomeňme si ještě pro jistotu, že testovanou teorií je, že se napijeme mužského semena, potom svěcené vody a tím posuneme čas o 10 minut. Vzhůru do nekonečna a ještě dál. Jestli tohle nebude fungovat, tak toho kreténa, který to napsal, okamžitě zabiju. Zpráva dne. Miliardáře Andreje Babiše se jen tak nezbavíme. Směřuje totiž k nesmrtelnosti. Ty vole, ono to funguje? Katolická církev vám to celou dobu zatajovala, ale Blade Night Show konečně přišlo s pravdou. Tak lajkujte, srdíčkujte a sdílejte, protože potřebujeme i vaši sociální bublinu. Dobře to děláš, mladej.